Ode zdi ke zdi. Ode zdi ke zdi. Postavte se s námi čelem ke stavbě domu. Ode zdi ke zdi. Ke zdi. S Daliborem Bušem. Dobrý den, vítejte u pilotního dílu podcastu Ode zdi ke zdi. Já jsem Dalibor Buš a kromě toho, že jsem herec a zdravotní klaun, jsem taky stavící občan. A proto jsme dneska tady, protože stavba, do které jsem se já pustil, je zatím největší klauniádou v mém životě. A myslím si, že pro mnoho lidí, jako posluchačů, je to i taková životní výzva. No. A právě proto bychom s tímhle podcastem chtěli tak nějak projít celým tím procesem stavby. Od úplně první myšlenky, administrativy, výběru materiálu až po kolaudaci. No a já jsem si pozval tady do studia 2 hosty. Ano. Dobrý den, ahoj. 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 No je to Eliška Smolová, která má vlastně v Helus Group na starost marketing, komunikaci, je to něco takového. A Filip Bosák, který má na starost poradenství, jak to říct? Tu technickou stránku Technické věci. Poradenství, jakoby, ano. No a společně se podíváme na to, proč vlastně vzniká tady tenhle podcast a podíváme se i na nějaké zkušenosti vašich zákazníků a tak. Takže já vykopnu otázku, co vy na to? Pojď do toho. Výborně. Tak Eliško, tady možná posluchači někteří nevidí, ale kolem nás je tady všude jako logo Helus. Takže to trochu vypadá, že jsme tendenční, že tady budeme dělat reklamu na Helus. Tak vysvětli, jestli je to tak nebo ne, nebo o čem tenhle podcast vlastně bude. No, tak vizuálně to tak určitě vypadá. Smysl toho podcastu určitě není tady dělat čistě reklamu cihlám, protože tu samozřejmě děláme a děláme ji dlouho, ale chceme těm stavebníkům pomoct se zorientovat v celém tom procesu té stavby, který prostě je strašně složitý a náročný a my si myslíme, že nemusí být, že jde jenom o to se dobře předvzdělat před tím procesem, vědět, co nás čeká a hlavně mít opravdu relevantní informace a informace z praxe. Proto tady vlastně sedíme. Jo, a říkáš stavebníkům, takže pro koho přesně je ten podcast určený? Primárně pro lidi, kteří jdou stavět nebo uvažují o tom, jestli budou stavět, právě si nejsou třeba jistí, jestli ten proces je pro ně, jestli je zvládnou, jestli když už v tom procesu jsou, jestli třeba nedělají někde chybu, ještě si nějaké informace můžou pozbírat. A v podstatě jim chceme říct, že jsme tady pro ně jako partner, a protože už nám nějak jako nestačí říkat, hele, máme super cihly, kupte si je a budete šťastný. Protože i když by to bylo super, tak to prostě bohužel nestačí. Takže vlastně se dá říct, že vy jste si svýma cihlama tak jistí, že si můžete dovolit udělat podcast o tom obecně o stavbě. Jo, obecně o stavbě, nejenom o tom našem materiálu, který samozřejmě se o něm taky budeme bavit, ale troufám si tvrdit, že to bude jako velmi malá část celého toho podcastu, ale budeme se hlavně bavit o všech nějakých souvislostech. O tom vlastně, jak se postavit k té stavbě ještě před samotnou stavbou, v době třeba návrhu, hledání realizátorů, vůbec přemýšlení o tom, jestli my jsme vlastně vhodný adept na to, aby jsme ten dům stavěli, jestli to vlastně bude korespondovat s naším životním stylem. Jestli, když už barák, tak jestli jednopatrovej, dvoupatrovej, jak si vybrat dobrýho projektanta, jak si vybrat dobrýho architekta. Dobré, hrozně moc podcastů a já se na to moc těším. Budu tady celou dobu a budu tady mít různý hosty na to. Jo. Tak jo. No, tak Filipe, co třeba, když se takhle zeptám, co jsou nejčastější mýty nebo překážky nebo nějaký strachy těch lidí, co chcou začít stavět? Těch mýtů je spousta, sám o tom něco víš. Ale možná takový ten zapomenutý, nevím jestli mýtus, možná strašák, tak je projektová dokumentace. Pro mnohé ta projektová dokumentace je čistě nějaká byrokracie, nějaká nutná jako povinnost nebo zlo, které berou jenom čistě jako vstupenku do té stavby, do toho dění, co začíná teprve. Ale tady si právě myslím, že ta úspora v té projektové dokumentaci se pak velmi rychle projeví během té stavby. Jo, že to je opravdu ten manuál, z kterého, když vytrháme ty stránky, tak začneme trošku se v tom motat. Jo. A ve finále každé to zakopnutí na té stavbě nás nestojí někde možná pár tisíců v dokumentaci, ale 100 000 třeba za více práce a podobně. Jo, abych to jako správně pochopil, takže prostě pokud si připlatím za dokumentaci, můžu ušetřit
za jiné věci. Jasný, jo. A ať už je to u typových vzorových domů, ať už je to klasický, jo, nějaká projektová dokumentace pro stavebko, tak existují určité nastavby, prováděcí dokumentace, podobně. Jo, a tady si myslím, že jsme stále nastavení, že to je čistě jenom vstupenka a nedáváme tomu jako tu váhu, kterou jsme měli dávat. To je dobrý, tak to já už jsem se něco dozvěděl, aspoň zajímavého. Tak jo. Tak Eliško, tebe něco napadá z těch mýtů třeba? No tak takový klasický mýtus, ono jich je tolik, že asi bude těžký vybrat jenom jeden, ale já to, co pozoruju, je v podstatě takovej jako prvotní elan u těch stavebníků, že do toho vlítnou a mají pocit, že prostě všechny ty hororové story, který jako slyšeli v té hospodě nebo od kamarádů, že oni jsou dostatečně chytrý a odhodlaný jako tomu předejít. A ta realita je prostě stejně dožené, protože když to nebudou ty chyby, které třeba udělali ty kamarádi nebo ti známí, tak to budou chyby jiný. A my vlastně jenom chceme předejít většině, nebo aspoň velké části těch chyb, které se můžou stát, a nebo je na to připravit, hele pozor, jako tohoto se stejně pravděpodobně stane, tak na to buď připravený. A další mýtus je třeba, a ten je hodně rozšířený, kolik vlastně z celkových investic na ten dům stojí ta hrubá stavba, ten konstrukční systém. To je třeba strašně malá část. Zároveň je to jediná věc, která se v tom baráku vyměnit už nedá. Pak je to ten mýtus nevěřit těm finančním odhadům, že dostanu nějaký rozpočet, řeknu si, OK, tady vidím, že to prostě je naplánováno zhruba na nějakých 7,5 milionů, ale já to uhádám a bude to za 5. A začnu šetřit právě, jak říkal Filip, na té dokumentaci. A hnedka ze startu tam začnu ty náklady osekávat co nejvíc. A ve výsledku tím akorát způsobím to, že ten barák ve výsledku bude mít ještě dražší, než byl ten původní plán, protože se tam začnou v průběhu řešit právě ty špeky, na který nebudu nachystaný. No já s mým rozpočtem stavby já si jenom představuji, že to je náhodné číslo. Že to prostě bude, bude jako náhodný číslo někde, prostě, že to budu platit celý život a že vůbec nevím, kolik to nakonec bude. Jako... To tak nemusí být, no, ale ono zase se to trošku jako upíná na tu projektovou dokumentaci, pokud se bavíme i o nějaké studii a dalších věcech, tak si říkáme sakra, to je jako nějaká částka za studii, to vlastně nepotřebuju, stejně si to pak sám podle Pinterestu a podobně vybavím. Ale zase ten znalej, ten architekt, který to dělá tu studii, tak ví, jaká je modulovost kuchyní a tak dále, dlažba, a už tam nevznikají ty dořezy, nevznikají tam ty atypy, které nás stojí pak desítky tisíc navíc. A to je to, co nám mnohdy dochází. Trošku se na to dívat i z té druhé strany. Super. Říct si, tahle takovou kuchyň chci a podle toho si trošičku i tu místnost zařizovat už od základu té hrubé stavby. No, prostě Filipe, v tom technickém poradenství vám určitě píšou nějací lidi a ptají se na nějaké věci. Tak já se ptám třeba na ten začátek stavby. Na co se ptají nejčastěji? Je to přirozeně, z čeho stavět. Jo, to je úplně ta první otázka. Samozřejmě vždycky záleží. Takže oni napíšou do heluzu, z čeho máme stavět? Taky, a vy napíšete z cihel? Jo, divil by ses, ale ano, jo, ptají se, z čeho stavět, tak většinou samozřejmě začne se bavit o cihlách přirozeně. Oni si to potřebují možná třeba ujistit, protože tu cihlu chcou, ale chcou si prozkoumat asi možná ten trh jako obecně, co se dozví, jak je jim ten dotyčnej třeba i příjemný na té druhé straně v telefonu nebo v mailu nebo při osobním setkání. A většinou postupně přirozeně jdem, že pak začneme vybírat teda jakou cihlu, tam se shodneme podle nějaké legislativy, oslovíme i jednovrstvou konstrukcí, kdy v tom vidí, pokud se teda máme tu možnost sněmovit, tak v tom vidí i určitou jako výhodu, ty benefity, a pak už to jde přirozeně o tom, na co chceme zdít, jestli to chcou zdít sami, nebo jestli jim to bude někdo zdít a tak dále. Překlady pro stínící techniku. A takhle vlastně postupně v té fázi se dostáváme až do těch částí, jako je kotvení, doporučené omítky, jo, stropy jsme třeba přeskočili. A v tu chvíli si myslím, že jim to i začne trošičku docházet, že se bavíme o nějakém celku, že to není jenom o tom, koupím si cihlu a teď co s ní dál, jaké na to dám překlady, jakou maltu. Jo, a víš, že to má nějaké souvislosti, že ten silný partner jim poradí právě čím kotvit, jakou omítku nanášet a tak. Já se na to potřebuji zeptat jako úplnej blbec, jo? Neuražte se, ale já teda prostě mám nějakou vizi, že budu mít nějaký dům.
Jo, a teď co mám dělat? Tak jdu, zavolám do Heluzu a zeptám se, z čeho mám stavět. A vy mi řeknete, z našich cihel třeba, protože jsou super. A já řeknu, tak jo, jste mi sympatický, budu stavět z vašich cihel. Ale nemám teda prvně jít za někým jiným, nebo jakože mám nějakého architekta sehnat, nebo zavolat do Heluzu, nebo co vlastně, nebo kdy mám vybrat, jaký materiál prostě třeba jako. Jako určitě za mě vyvarovat se takovým tím nějakým diskuzím na internetu, Facebooku a tak. Tam za mě úplně se vyvarovat. Šel bych asi přes architekta. Někoho, kdo je klidně autorizovaný, je v tom oboru dlouhá léta, nebo nějaký stavební dozor, kdo má nějaký neutrální pohled, případně nějaký kamarád, co řídí stavby, který prostě do toho nemá nějakou svoji angažovanost. A nebo se rozhlédnout i kolem sebe, z čeho se staví běžně na tom trhu. Jo, a podívat se, co je ten nejčastější materiál, vybrat si 1, 2, 3 materiály a trošku si to projít, podívat se. Za mě velmi jako dobrý indikátor je projít si web toho daného výrobce třeba, jak je transparentní, jaké služby nabízí, jestli má lidi v terénu. A vlastně zjistit, jo, když tam zavolám, jestli mi někdo zvedne telefon, odepíše na mail, jakou formou. Myslím si, že to už je na první dobrou určitý signál nějaký, jestli ten dotyčný je třeba partnerem při té stavbě. No, a tak řekněme, že si říkám, jako cihla, třeba ta cihla, tak proč třeba cihla? Jako, proč je vlastně dneska dobrý stavět z cihly? Nebo je to blbě položená otázka? Ne, ta cihla myslím si, že zrovna u nás, jako tady v té lokalitě v Česku, tak k té cihle máme vztah i z pohledu nějaké tradice. Jo, když se i ohledneme za sebe, je to prostě stovky let dozadu, vidíme zděné stavby, sice třeba z plných pálných cihel, ta cihla pokročila nějakou dobu, vylehčila se, zmenšila se a tak dále, je teplně izolační, ale je to furt materiál, který si myslím, že velmi dobře se pojí tady k té kultuře, kdy to bydlení je pro, bych řekl, 90% rodin, je to ta hlavní rodinná investice, že prostě ten vztah tu takhle máme. A zrovna to hlavní výhodou té cihly je třeba ta životnost, kdy se tady bavíme o tom, že opravdu z toho stavíme dům, který je pro několik generací, takže i pokud budeme brát ty hlavní, tu největší většinu těch stavebníků, což je podle mě ten táta od rodiny a vlastně chce, aby tu po něm třeba i ten dům zůstal pro ty generace dál, tak si myslím, že to je zrovna třeba jako důvod, proč ten materiál vybírám. A zároveň ta cihla už v dnešní době v sobě nese to všechno potřebné, že se vesměs tak nějak ve všech těch pilířích, jako je požární odolnost, akustika, akumulace, ta robustnost, tepelná technika, pevnost, jo, co týče i kotvení a všeho, tak vlastně v sobě všechno má. Jo, to je taková ta jednovrstvá konstrukce, to jsi říkal, to mám pocit, že ano. To je, že to prostě jenom jedna řada cihel a zdar. Ano. A to stačí. Jo, je tu určitý mýtus, že to musí být jenom ta plněná cihla, ani tomu tak není. Jo, nemusí to být ta plněná. Samozřejmě, kdo chce lepší přehodnotu, má cihly, které jsou plněné polystyrenem třeba, ale i ta cihla bez té výplně, jenom tím svým lehčením už dneska splňuje veškeré potřebné parametry k tomu, aby se mohli stavět standardní dům, aby se prošli bez problémů tím stavebním povolením a nese to v sobě právě veškeré ty další benefity toho, že opravdu je to něco, co je robustné a je tu s námi na pořád. Já ještě k tomu doplním jednu věc, protože podle mě ještě dřív, vlastně než jdu tady do těch konkrétností, tak vlastně ten prvotní impuls nebo ta prvotní věc, na kterou se ty ptal, co je potřeba udělat, tak si myslím, že si musíš pohovořit sám se sebou. Že sám sobě musíš vlastně odpovědět na hrozně zásadní otázky, které potom ten rozhodovací proces budou ovlivňovat. Ty potřebuješ vědět, jestli jdeš stavět barák na 30 let, na 100 nebo na 200. Co od toho očekáváš? Potřebuješ vědět, jaký určitý vlastnosti toho domu jsou pro tebe důležitý. Jestli chceš žít co nejvíc v souladu s ekologií, jestli je pro tebe nejdůležitější akustika, jestli plánuješ vlastně vytápět ten dům třeba přirozeně dřevem, nebo jestli chceš jít do moderních technologií. To jsou všechny věci, které ti do toho nějakým způsobem budou vstupovat. Potřebuješ vědět, jestli plánuješ 2 patra, jestli máš představu. Víš? Jasně, jako, to chápu, jenom to, já si právě říkám, že já to prostě třeba nevím. Já mám třeba představu, já tam chci mít prostě krvový kamna, nebo něco, ale nevím, jestli, já netuším, jestli je tam můžu mít.
anebo kolik stojí. A na to se ptám vlastně, že já předpokládám, že i vlastně posluchači tady tohohle podcastu jsou prostě zvídaví lidi, kteří si nemyslí, že všechno zvládnou sami, že se chcou něco jako dozvědět. A to já mám přesně taky. Jako prostě já se prostě potřebuji někoho zeptat, hele, mám představu, že chci mít sklep nebo něco a on mi řekne, no to asi je blbost, protože proto. Tam pro tebe asi hlavním parťákem v tuhletu chvíli, nebo v tuhletu etapu bude ten projektant. Rozhodně. Souhlasím, potvrdím. Chci mít 4 záchody prostě. Tak je měj. Můžu mít 4 záchody. Můžeš. Jo, dobrý, ne, to já se chtěl jenom zeptat, jestli můžu mít 4 záchody. Na 50 metrech čtverečních třeba. Můžeš jenom proč? Nevím, jenom mě to tak napadlo. Ne, tak dobře. Pojďme. Jestli stavíš veřejné toalety, proč ne? Jo, vidíš, no, tak jo. Ne, tak to byl jenom spíš for. Pojďme teda k té cihle, už nebudeme obhajovat, jestli děláme reklamu nebo ne, protože mě to fakt zajímá. Mě fakt jako baví na tom to, že prostě skládám nějaký cihličky k sobě a ono to jako by stačí, že už tam nedávám nějaký poliše nebo já nevím, něco takového. To je docela sympatický, zní to i ekologicky. Nedělám reklamu. Fakt. No, nicméně. Já teda jsem se rozhodl pro cihlu a teď co, jo? Tak buď mi to řekne projektant, nebo někdo mě poradí, anebo prostě vezmu auto a zajedu kam pro ní, nebo jako... Tak oni si ti asi nejdřív, jako ta debata s tím projektantem, on se ti nejdřív zeptá, jestli vlastně ten systém, ze kterého budeš stavit, s tebou nějakým způsobem souzní, anebo ty si můžeš sám vlastně u toho projektanta asi říct, jako hele, já preferuju tohleto, protože mi to je sympatický, líbí se mi to, nebo jsem někde něco četl, nebo prostě mám takovou představu a taky to bude nějaká diskuze. A potom, až se rozhodnete, že jste asi u toho správného, tak přichází ta správná chvíle na kontaktování vlastně těch techniků našich. Jo, potvrdím. Buď, když nemáš projektanta, tak samozřejmě zase myslím si, že každý dodavatel, který je silný, no můžeš, ale hledáš ho samozřejmě v té fázi, ale nevíš, koho najít, jestli oslovit podle zlatých stránek nebo něčeho. Zlatý stránky to ještě je. A jít no-name, tak dá se samozřejmě tou cestou, že oslovíš toho dodavatele a ty lidi, jestli až doporučí, takže i tohle umíme. Pak jsou, jak jsme tady začátku už vzpomenuli, i projekty typu, že už jsou vlastně předchystané, jsou hotové, i my nabízíme vzorové projekty. Takže i tohle je určitá věc, která jako plno lidem padne, že se nemusí o to starat, mají to navržené fakt právě architektem a ví, že to je nějaký jako hotový fungující celek. No ale pak už dál s tím projektantem řešíš, určitě bys s tebou se měl teda bavit, asi z té strany budeš přijíždět na ten pozemek, jo, jestli máš rád slunce nebo radši stín a jak to chceš orientovat samozřejmě. A to jde i u toho modulového jako nějak. Do určité míry ano, prostě do určité míry ano. Samozřejmě musí to vycházet trošku legislativně, protože tu máme určitou legislativu z pohledu nějakých zisků a nějakých výpočtů jako energetiky. A stejně tak i statika nás může do určité míry omezit, co se týče nějaké příčky, ale vždycky to jde vymyslet tak, že opravdu se s tím projektantem probereš, kde chceš mít příčku, která je akustická, která tě dělí od nějakého hluku. A fakt je to o tom, jestli ten dotyčný bydlí sám, nebo bydlí celá rodina, jestli mají rádi hluk, jestli mají rádi klid a fakt to je individuálně. Tak to už jsou otázky, na které dokážu odpovědět. Jakože, když se mě někdo zeptá, co chceš za materiál, tak vlastně říkám, no tak asi něco, co jsem měl vždycky a nemám na to úplně odpověď. Jasný. Ale tady tohle to už zní dobře. A pochopil jsem teda správně, že se s tím můžu obrátit jakoby na vás. Zavolám tobě. Můžeš taky, a řeknu, čau Filipe, já nemám projektanta. No, řekneš v té oblasti, jestli je to podle práce, chceš být tam nebo tam, kde máš často řešit a najdem takové, kteří by ti mohli vyhovovat. No a kdybych teda byl strašně šikovnej, což já jsem herec, že jo, takže já mu umím zahrát, že stavím dům a chtěl to stavět své pomocí, tak jako, jak to poznám, že to jenom hraju, nebo takhle. Vlastně dá se stavět své pomocí jenom trochu, nebo za co se vlastně dá ušetřit své pomocí, anebo jestli třeba z těch cihel to dokážu postavit i sám, třeba. Zvládneš to bez problémů postavit. Jak to je možné? Já prostě umím se naučit text a říct ho na jevišti. No jasný, ale jsou tam určité činnosti a fakt pokud seš typ, že nevyliješ kafe, sotva ho dovaříš a udržíš tu cihlu aspoň v ruce, tak bez problémů. Tak ji prostě položím ji vedle sebe. Ano, pak to a není potřeba se bát těch, dejme tomu, složitějších postupů, co tam, já nevím, to vyrovnání té základové desky, že v tom nejseš třeba kovanej, tak i na to je zase služba, že ti
přijede od nás někdo, kdo ti to pomůže vyrovnat, ale pak už je to zdění, že opravdu dáváš cihličku k cihličce, i toho řezání je tam naprosto minimálně, že tam máš prostě tu doplňkovou cihlu. A co se týče způsobu nanášení, tak máš dneska technologie, kdy otevřeš kyblík, promíchneš si to fakt nějakou laťkou a nanášíš, že když maluješ. Jako to mi zní jako úplně nesmysl. Jako fakt, mně to zní jako, že to je prostě nereálný. No a pokud i tak se sekneš, tak zase je tam ten telefon, můžeš komukoliv zavolat, ten dokoliv přijede a proškolí buď to ty tvoje ruce, nebo ty ruce další, co tam máš, nebo je x videí, v každém manuálu máme různé QR kódy, takže myslím si, že v dnešní době tohle určitě bez problému zvládneš. Jo, tak je to jeden z těch mýtů, na který se spal z začátku, že vlastně ta stavba je něco složitýho a vypadá to, že to vyzdění té stavby je vlastně to nejsložitější a ve výsledku je to úplně nejjednodušší. Spíš si ten barák vyzdíš, než že si sám uděláš elektřinu nebo vodu, nebo nedej bože obložíš kachličky v koupelně, protože to budeš mít prostě křivý. Teda já nevím, jak moc šikovnej teda seš, nebo nešikovnej, na kachličky ale... bych si netroufl, ale židličku už jsem si vyrobil. No tak barák si vyzdíš úplně v klidu. Je to taková stavebnice, no. A díky vlastně i té eliminace těch mokrých procesů v té stavbě to... Jo, já s Legem teď stavím, mám děcka, takže to všecko vím, ty příčky, všecko. A ty baví to bourat, ale spíš. No, to když to postavím já, když si to postaví sami, tak se to bourat nesmí týden. No, jo, tak já jsem spokojený s tímhle, to je fakt zajímavý. Napadá mě jakoby nějaká ta udržitelnost ještě. Jo, postavím si barák a za 20 let prostě, jak bude vypadat, budou se mi smát, že postavil jsi to tady sám třeba, anebo ani ne, ale jakože, jak je to z pohledu nějakého jako ekologie, udržitelnosti, protože teď se to hodně řeší. Tam se na to můžeš koukat vlastně z více úhlu pohledu. Buď to se na to můžeš koukat právě, jak říkáš, že to zní ekologicky, že tam máš jenom tu jednu vrstvu cihel, tak to je jedna věc, že vlastně když nepoužiješ to kontaktní zateplení, který potom ti samozřejmě v čase degraduje a má nějakou omezenou životnost, tak si tím prodlužuješ významně tu životnost té stavby. My dáváme garanci vlastně na zabudovaný systém, takovou doživotní záruku tomu říkáme, ale není to doživotní, to jenom na 148 let. To bych stejně asi nedal. Protože vlastně nejvíc té ekologie je schované právě v té dlouhodobosti. Takže když to prostě dlouho vydrží s co nejmenšíma změnama těch vlastností, tak to můžeme prohlásit vlastně takhle jednoduchou úvahou za ekologický. A druhý hledisko je, jako kde se ten materiál bere a jak ho vlastně vyrábíš. Kde máš jaký přesuny, dovozy, zahraniční nákupy, syntetické materiály a v tomhletom ta cihla je vlastně strašně ekologicky výhodná, protože my na jednom místě tu hlínu vytěžíme, přímo tam je fabrika a vlastně v každém tom závodě vyrábíme trošičku nějaký jiný druhy toho systému. Takže reálně to je v Česku. Prostě tam se je to v Česku. V Česku se něco vytěží, jasně, v Česku se to vypálí, nebo vypaluje se to. Vypaluje se to plynem, což je vlastně ta nejméně ekologická část celého toho procesu, ale pořád ještě, hele, budeme tady mít profesora Kočího, to je odborník na environmentální problematiku, tak se ho zeptej, jak je to vlastně s tou výrobou a tady s těma věcmi, protože paradoxně, ač to zní vlastně šíleně, že to vypaluje plynem, tak to není takový problém, jako když třeba používáš zahraniční syntetický materiály pro výrobu nejmenovaných jako jiných stavebních prvků. Jo? Takže ty tu hlínu vlastně zpracuješ, vytěžíš, vypálíš, tam to rovnou zabalíš a od tam to rovnou odjíždí na tu stavbu, takže těžko budeš mít něco ekologičtějšího, navíc v tom nemáš vlastně vůbec žádnou chemii, nemáš tam žádný aditiva a ten materiál je opravdu jen vypálená hlína, což v dnešní době je pořád ještě jako heroický výkon. To zní strašně dobře. Otázka pro posluchače. Jako je něco, co si pohlídat u té hrubé stavby, jako je třeba jedna věc, nějaká rada. Jako fakt na tohle nezapomeňte. Já vždycky se snažím všichni, co jdou stavět, tak je vesměs nějak, nevím si filozoficky, ale doveze do toho stavu. Podívej se na tu stavbu tak, co na té stavbě už v životně nebo jako v té životnosti té stavby nezměníš. A podle toho se řiď a jako na tohle dej tu hlavní prioritu, že neřeším, jestli týden čekám na zedníka, nebo jestli to stojí o 1000 víc, ale řeším tam na prvním místě fakt tu kvalitu. Fakt mít, jako být sám v sobě jako si jistý, že ano, tohle mám kvalitně, mám to tak, jak to chci. A když se na to dívám, tak to jsou za mě základy, nějaká hydroizolace a pak je ta hrubá stavba. Jo, ať už je z čeho je, pro co se kdo rozhodne. Ale tam bych si měl být jistý, že tohle je něco, co tu mám právě třeba na těch 150 let
a když pojedeme někde okolo různých rekonstrukcí, jak vždycky vidíme, že se to zbourá do tohohle stavu a na tohle znovu oblečeme ty okna, omítku a kachličky a kuchyně a všechno. Ale tohle by měla být ta hlavní kostra, kterou si prostě hlídám a neřeším tam, jestli mám týden čekat na zedníka, tak jdu rychle pro někoho jiného. Ale fakt si tady, pokud vím, že má být někdo kvalitní a tak dále, tak tady si počkám a pohlídám si, co potřebuju. Nebudeš chtít jako za 15 let měnit fasádu, že jo, protože ti tam začne odpadávat, no. Nebo vyměnit okna, protože potřebuješ jako rychle ušetřit prostě aspoň pár tisícovek a najednou zjistíš za 5, za 6 let, jako, že ti nevyhovujou, tak to prostě nechceš udělat, to vymlátit a dělat to znovu, no. Nechceš. Spíš vyměníš gauč, že jo. Jo, no to já to teď jsem v téhle fázi, že já vlastně nevím, jestli na to mám dost peněz, jako na tu stavbu, ale říkal jsem si hlavně, ať to jako stojí tady tohle, o čem mluvíte, a já tam pak, když tak budu spát na zemi a nebude třeba na postel, nebo tak, ale že přesně tak jako uvažuji. To je správné uvažování, protože paradoxně ty nejvíc důležitý věci nejsou ty největší částky. Jo. Ta 4K televize, to je prostě mega částka. Jo, ale a je to daleko potřeba, dražší, že? než třeba ty cenový rozdíly mezi těma materiálama, který už nevím. Ale u toho zdiva to jde vidět strašně často. Tam je jedna možná jako pro ty lidi, nevím, jestli špatná věc, ale působí to na ně tak, že to není vidět. Jo? By tam vlastně někdo měl, to jsou benefity, které vlastně neocením na začátku. Máte i značkovou cihlu, ale nikdo to nevidí. A když vybíráš kuchyň, tak samozřejmě tam jako nemáš problém si připlatit za deku a za další věci. Jo. A právě je paradox, že ty jako mnohdy víš, že je ten materiál jako ten hrubej, to zdivo překlady a tak dále, stojí třeba méně než ta kuchyň. Jo, ale i přesto dávají větší ten důraz třeba ti lidi do té kuchyně a co si budeme dneska tu kuchyni, když po 15 letech vymlátíš a uděláš novou, protože už to je ušoupaná různě a tak dále a už to jako nefunguje, jak by mělo. My jsme tohleto zkoušeli vlastně na lidech, kteří ještě neprošli stavbu baráku a ptali jsme se jich, hele, představ si to, že máš barák třeba za 5 milionů. Kolik si myslíš, nebo která část toho domu tě bude nejvíc stát, co je na tom baráku nejdražší? Střecha. Nevím. No, nejčastější odpověď jsme dostali, no tak jako postavit ten barák, jako aby vstál, jo, takže nějaká ta obálka toho domu. Jakoby, ta práce, je to práce. Nejdražší je ta práce. Nejdražší je určitě ta práce, ale není rozhodně největší náklad jako vzít ten materiál a vyhnat ten barák jako opravdu té podoby toho objemu. A když jsme se ptali, dobře, a kolik se teda myslí, že ta hrubá stavba, nebo vůbec jako postavit ten dům, aby teda jako stal, kolik procent nebo kolik peněz třeba z těch 5 milionů, o kterých se můžeme bavit třeba jako orientačně, kolik z toho jako dělá, tak jako 80-90% lidí bylo ještě těch nepolíbených, to z toho bylo úplně mimo. Ty si myslíš, že to je kolik? Z těch 5? No, tak dejme tomu, že z 5, kolik je tak jako může stát ten konstrukční materiál. 30%, no. Tak já říkal 30. Tak teď už jsem navedený a ty jsi řekla, že 30 ne, tak prostě 1 milion z 5. Tak je to třeba 300-400 tisíc. Tak to je mazec. Jo, tak to není, a to, tak to tě stojí tady ta kuchyň. A teď ještě si to tam poskládám sám, protože jsem šikovnej a mám... No, ale to je taky jako velká, nebo může to být velká úspora, pokud někdo je ochoten, samozřejmě někdo radši ten čas stráví jinde, pokud dělá nějakou činnost, jo, přijde mu to lepší, ale tam opravdu, jak říkala Eliška, ta pracovní část nebo ta cena práce je třeba 60% té stavby a ty materiály jsou 40%. Jak poznat, tady mám otázku, jsem se podíval, jak poznat kvalitní stavební firmu? A teď neříkejte Helus, protože zase reklama. Helus není stavební firma. My to nestavíme ty baráky, že jo? Takže... Helus je dodavatel. No. Ale zároveň jste říkali, že s tím projektantem. Zároveň jste říkali, že mi poradíte, ne? No jasný, no právě. Můžeš právě zase zavolat nám, obchodnímu zástupci. Tady tato stavební firma stavěla z našich cihel dobře minule. Třeba. Tak většinou jako ten výsledek, ta reference je to, co chceš vidět, že jo. A pokud víš, že se někomu bydlí dobře, nebo ten výsledek je pěkný, víš, že byli proškolení z naší strany, že to jsou právě ti, kteří prostě do toho Helusu zavolají, než jdou něco dělat, ne, až se něco třeba stane, tak na tyhle chceš to doporučení. Jo. Takže ano, jako máme x různých zase firem, kdy jsme schopni říct, ale tahle firma to udělá. A má čas? To je pak už druhá věc, no. To mě napadá právě. Když je dobrá, tak si počkám, ale zároveň můžu počkat a ušetřit.
Jako v tomhletom případě to je takový ten jeden z těch velkých krizových momentů té stavby, tak tam se ti jako vyplatí počkat, no. Ale takhle, ty ten barák můžeš stavět 5 let, anebo taky 10 měsíců a známe oba případy, jo. Takže je to o další souhře nějakých jako procesů, známostí, možností, jestli prostě se do toho pouštíš na jaře, nebo se do toho pouštíš na podzim. Ale pokud se bavíme o zedníkovi, tak to není o tom, že by zedník tam strávil 3 měsíce. Jo, to je fakt o tom, že on klidně přijede na týden a pak se jdu zalívat stropy, takže zase třeba on jde jinam, protože už tam je třeba firma nebo betonář a tak dále, ale vlastně se to střídá, takže on tu skulinku klidně najde. A zase toto zdění je prostě rychlý. Teďka vlastně my, jak máme ty smysluplný domy, to jsou ty typový domy, ty předchystaný, kde vlastně hrozně rychle jede ten proces té administrativy, na kterým se normálně sekáš na rok, na 2, než vlastně vůbec získáš to stavební povolení. Já jsem 7 let jenom na úřadech, takže dobrý. No a my... to už jako jedeš na rekord, jo, ale tak tyhle ty jako smysluplný baráky jsou vlastně nachystaný. Samozřejmě to pro ty, kteří jako nemají úplně vidinu, že si udělají ten svůj individuálně, budou tam mít ty 4 záchody na jednom patře, víš, jako to tam nakoupený. Já je fakt nechci, to já jsem jenom tak... Tak kdyby se chtěl, tak jako si nekupuj tady tenhle ten. Dobře. Ale jenom jsem chtěla říct, že tohle tam dokážeš přeskočit jako jednu tu část, tu zdlouhavou toho procesu. A teďka tam vlastně máme ty, který už jsou prodaný, tak jedou průměrně nějaký 2 měsíce do získání stavebního povolení, což je extra rychlost. A teďka vlastně už se některý i staví a tam máš vyzděný 1 patro 9 dní. 1 patro 9 dní u toho největšího. Dejme tomu celkově, jestli tou stavební činností vyloženě tou zdící se stráví, když hodně, tak 3 týdny. Když je málo menší barák 2 týdny. Jasný, zase záleží fakt, kolik lidí se na to vrhne. Jasný. Protože dneska vidím nejčastěji na těch stavbách, že to jsou třeba 2 zedníci. Jo. To vlastně věcí není potřeba. Tam jeden podává ty cihly, druhý to tam klade. A asi nesmí mrznout, ne? Třeba, že se to musí načasovat. Dá se i při mrazu, ale dá. podle mě se jako ani nechce při tom mrazu. Že ta kvalita trošičku, že máš ty ruky skřehlé, tak taky ti jako upadá. Není to úplně ideální ty procesy, ale dá se. Jsou technologie, třeba poliotanová pěna, kdy prostě můžeš i -10. No a ještě k té stavební firmě, jsou nějaké jako signály třeba tady do toho nejít? Nebo do toho naopak jít, do téhle firmy? Protože jako známosti ty jsou taky, to je buď jo, jako slyšel jsem oboje, že nenech si známý, radši si to zaplať, nekašli na kamarády, protože to zas bude složitý. To jsem taky už zažil. Ale zároveň jsem zažil, že díky kamarádům se to někam posunulo, takže jako zase kdybych neměl kamaráda se stavební firmou, tak jako vidím firmu, Google, nevím, jako si vygooglím, vidím. Tak co jsou nějaký signály, které bych měl zpozornit? Jako někdy, pokud ten zedník nebo ta firma tlačí jako extrémně na pilu, že si prosazuje svůj jako princip, jak té stavby, jak materiál, všeho, vlastně všechno i ten projekt zhazuje, tak i to může být jako trošku taková ta červená a trošku zpozornit, jestli někdy je ten pohled a to je asi jako logické, že prostě někomu se s něčím třeba dělá trošičku lépe, nebo má na něco náčí, nebo je na něco zvyklý. Už jenom to, že je na něco zvyklý, tak to prostě nechce měnit, nechce zkoušet něco nového. Tak to může jenom z tohohle důvodu. Jo. Ale tam je zase potřeba si uvědomit, vlastně kdo v tom bude bydlet. Jako, co je tím mým, jestli chci já jako se tam mít právě pak jako 10 let dobře. Já jsem ten investor, že jo? No. To se staneš investorem, ne? To se tak říká. Že jsem investor. Ale tam se to mnohdy jako ohne právě v tom, že musíš rád, že máš tu firmu, tak, tak trošičku jako pozvolníš toho investora. Aha, chápu. No. Ale není problém, napadá mě, i pokud jako ten zedník, nebo ty, nebo kdokoliv, tak fakt není problém pro školy ty lidi. Jo, jsou i prováděcí příručky a tak dále. Jak jsme říkali, různé videa a všechno, takže tam... Jo, napadá vás ještě něco? Něco, co jste neřekli, co vám jako leží na srdci? No mě pořád leží na srdci ta naše jako 4 záchody. 4 pilíře, jako záchody taky teda. Dobře. Jako 4 záchody jsou super, ale ještě víc super jsou 4 pilíře, na kterých vlastně ty stavíš myšlenkově, na co se soustředit. Když jsi ztracenej, tak se nejdřív musíš podívat na to, že
to, co vybíráš a to, z čeho jdeš stavět, musí mít nějakou mechanickou funkci. Musí to být nějaký systém. Musíš mít ty jednotlivé kostičky prostě dobře předchystaný, aby se ti pěkně skládaly dokola. To je první pilíř. Nějaká mechanická připravenost nebo nějaký mechanický systém. Druhý, ten pilíř je, potřebuješ, aby to mělo nějaký funkční vlastnosti. Jestli je pro tebe důležitá akustika, jestli je pro tebe důležitá pevnost, jestli je pro tebe důležitá ta tepelná akumulace. To všechno věci, na které je dobrý si odpovědět, které jsou pro tebe stěžejní a potom hledat to souznění, s kterým tím materiálem vlastně ho budeš mít, který pro tebe vlastně splní nejvíc ty žádoucí parametry. Pak máš třetí bod, nebo třetí pilíř, který pro tebe bude extrémně důležitý v průběhu té stavby i před tou samotnou stavbou, a to jsou služby. Musíš vědět, co chceš, jestli si chceš koupit jenom ten materiál a jít od toho pryč, anebo jestli očekáváš, že ti někdo poradí, že k tomu budeš mít další papírování, že ti někdo pomůže třeba s PNBčkem, s PBŘ. To jsou všechno cizí hnusné věci, které ještě nevíš a budou tě strašit. Čím víc ti s tím dokáže někdo pomoct, tím spokojenější budeš, takže koukat se na to, jestli ti někdo prodává jenom ten matroš, anebo jestli ti k tomu dává nějaký jako další soubor prostě služeb, který ti ulehčí život a to významným způsobem. A ten čtvrtý pilíř, o to už jsme se taky opřeli, je ta ekologie, udržitelnost a životnost toho materiálu. Jestli ti to teďka neřeší nejbližších 10 let, protože to je hodně krátký čas, i těch 20, i těch 40 je na barák strašně krátký čas. Ty potřebuješ to dobré řešení mít zohledněný v tom dlouhým čase, aby ti to fungovalo ještě za 50, ještě za 100 let. No tak to by bylo super, protože třeba těch 50 to možná i budu platit, že jo? Jako v některých případech, nebo 30, dobře. A tak než to uzavřem a než se s váma rozloučím, tak jestli Eliško bys mohla promluvit ještě teda o tom podcastu, jako markeťačka. Jako markeťačka. Co nás teda čeká? Já bych to jako mohl říct já, ale řekni to ty. Hele, tenhle díl byl teda asi daleko víc reklamní, když jsme vůbec čekali a chtěli, ale pojďme to přežít a říct si, že ty další podcasty, kdy už vlastně budou chodit hosti, kteří nejsou z Heluzu, tak budou mluvit daleko obecněji a praktičtěji. A myslím si, že budou dost zajímavý. A my vlastně začneme úplně od začátku a ty hosti nám semka budou chodit tak, aby mapovali celý ten proces té stavby. A nejsou podplacení. Nic za to nedostávají, chodí semka dobrovolně, přesto semka přijdou. Mají s náma nějakou zkušenost, ale mají taky jako bohaté zkušenosti z těch staveb a mají zkušenosti s těma zákazníkama a hlavně jsou to mistři svýho oboru. Že opravdu chceme, aby jsme předávali ty nejrelevantnější a nejkvalitnější informace dál. Takže hnedka na začátek prvním oficiálním hostem bude Karel Smejkal, který vlastně je zakladatel oboru psychologie architektury a ty se tady s ním pravděpodobně budeš bavit na téma toho, jak vlastně vůbec z psychologického hlediska k té stavbě domu přistupovat, jak vlastně vůbec nad tím přemýšlet a začnete úplně od takový ty píky těch prvotních myšlenek. Super, to se těším. Pak tady budeš to jsou ty 4 záchody, on mi to vymluví jo, možná. Nebo doporučí, záleží. Jo, jako, dobře. Já nevím, jaký máš životní styl, třeba to potřebuješ. Hodně chodím na záchod, no. Budeš tady mít architekta, který má reálnou zkušenost, vlastně dokáže i doporučit těm lidem, jak vlastně, jaký zvolit jazyk s tím architektem, jak si zvolit architekta, který bude vyhovovat mým potřebám, protože ne, je to taky o nějakým lidským souznění, že jo, nemusí ti každý vyhovovat. Takže s ním proberete spoustu témat. Bude tady profesor Vladimír Kočí, se kterým proberete zevrubně ekologii, udržitelnost vůbec stavebnictví, která je strašně důležitá. Když se jde stavět barák, tak asi ne pro všechny bude úplně nejdůležitější, že ho chtějí mít jako zelený, ale nějakým způsobem nad tím uvažovat, aby jsme se nechovali úplně jako neekologicky a možná tam bude i spoustu jako zajímavých a překvapivých informací, který ti vůbec nenapadlo třeba řešit, nějaký ohledy. Pak tady budeš mít projektanta, právě zástupce stavebních firm, kteří taky jako k tomu řeknou svoje. A až ten barák jako v myšlenkách skolaudujete, tak
to můžeme prohlásit za ukončený. Tak jo, tak to se těším, protože já jsem třeba teď ve fázi jako statik, něco vymýšlí a já, když jsem se díval na ty hosty, tak jsem se začal bát, co se dozvím, co už teď jsem podcenil. Takže je hrozně dobře, že to tady vzniká a že jsem u toho, tak já se na to budu těšit a vám děkuju, že jste tady byli. No my děkujeme, že nám to tady takhle hezky řídíš. No, tak budu dál a mějte se hezky. Ty taky. Taky. No, ti daří. Uži si to. Ahoj. Měj se, čau. Ahoj. Ode zdi ke zdi. Ode zdi ke zdi. Postavte se s námi čelem ke stavbě domu. Ode zdi ke zdi. S Daliborem Bušem.